A zdar lidi, z důvodu kvůli tomu, že jsem nechtěně nenatočil tento díl, a přeskočil jsem zpátky a udělal jsem další díl jakoby o krok napřed, takže já už tam vzadu u těch skal mám hotový domeček a už je tam zařízený, takže já toto jakoby je shrnutí, co jsem udělal. Tu jsem dřív měl domeček, tak jsem vzal věci z beden, poté jsem vzal tady crafting table a pec, postel, dveře. Potom jsem šel se takto přestěhovat pryč. Jsem šel tam dozadu k těm skálám. Po cestě jsem zahodil dřevěné věci a nabral vlnu tady z těch ovcí. Tady za chvilku jsou ovce. Potom jsem natěžil dřevo tmavé a světlé. Udělal jsem tam domeček, jako už to tam je celkem dobře zařízené. Takže se když tak podívejte na další díl, jak jsem to jakoby stavěl a co jsem tam dělal. Toto je má být 12. díl, ale je to jakoby 14., protože jsem to prostě nějak zvoral. Takže se vám omlouvám, ale nějak to přežijete snad, ne? Tak, tady jsem vzal bambusy, tady jsem přeskakoval a už vidíte, tam mám domeček. Jsem stavěl asi, co to je? Tak tam se vydám, tady to jenom takhle, jakože tam, že tam je. Tak, tady jsem už postavil prostě schodečky do mého domu, tady budou různý rozcestí a tak. Domek i celkem už je hezký celkem. Tady mám pece, tady postel, tady nějaký zvoraný obilí, zvorané. Mám taky cobblestone, trošku, spíš vůbec. Tady mám stone bricky, nějaký dirt, nějaký to dřevo trošku. Mám strašný bordel, že se budu muset nějak upravit. Ale tímto bych to právě už chtěl ukončit, protože další věci, co dělám, je v dalších dílech. Vlastně jsem ochočil vepříky, prasátka. Pak jsem byl na lovu, tamhle vzadu, tamhle. Tady jsem prostě stavěl, různě jsem něco mlel, říkal jsem něco, prostě jsem stavěl. Takže tady toto bylo jenom shrnutí, abyste věděli, jak jsem se semka vlastně dostal. Ano? Tak tímto se s vámi chci rozloučit a omluvte mě. Ahoj.